Prosím vás, pane, Ano, ano. můžu se zeptat. Mě vlezla kočka tam na ten strom, tady ten. Tamhle na ten. Pomůžete mi, prosím vás. No, asi jo. Tady má. Jestli tam vůbec vylez. Ona tam je nahoře, tam ho vidíte. Strom teda, no. Jo, děkuju. No tam je někde nahoře, prosím vás. Víš co, ty Magore? Já jsem prdel! Zmrdě! Běž do píči, kundo! Kde?